Choki mioki, onki, tonkli, no se va a sellar el gen. Choki mioki, onki, onki. Choki mioki, onki, tonkli, jsem tady teď kone jara, že? Zase, tady ohně rašivira. A tak jsem to vědom, budu zase něco povídat. Jak už to tak bejna, jak už to tak bejna, jak už to tak bejna. No, tak paráno. Bude to paráno. Bude to teda paráno. Já špízy. Miluju špízy. Špízy. Miluju špízy. Špízy s tyčkou, skrz maso a skrz cibuli a špek miluju, protože když je to dobře ugrilovaný, tak je to hrozně fajn, protože když je to ugrilovaný, tak je to hrozně fajn. Tak je to fajn. Kokosový orechy nejmocnější. Je, miluju plátky. Miluju kokosový plátky. Miluju kokosový plátky. Miluju kokosový plátky. Je, kousky mandarinky a měsíčky mandarinky. Úplně nejvíc miluju měsíčky mandarinky. Hezký měsíčky mandarinky, dobrou mandarinku, dám si mandarinku, hezký slupnu. Hezký slupnu mandarinku. Borůvky k tomu si dám. Ale o tom je nebyl špatný pohár se zmrzlinou. Se sušenkou, jako s tím trojničkem třeba, no a jako se zmrzlinou a s mandarinkou a s borůvkama. No, tak já jsem si lidi koupil hašlerky, ty rybízový, protože jsem je objevil a kupuju si ty hašlerky, ty různé příchutě. A ty jsou teda fakt dobrý. Měli tam hašlerky jako hašlerky, s rybízovou příchutí jsem kupoval v normě a měli tam i hašlerky s příchutí třešně. A ty byly teda moc dobrý, vynikající a skvělý. A že tam má nějaký příchutě, pak další ještě, ale tak taky hašlerky my teda jako chutnali fakt hrozně moc. Já hašlerky teda jako takhle zbožňuju ty, který tam měli v domě. Já nějaký jsem si tam koupil. A byly teda fakt dobrý. A fakt skvělý. A naprosto vynikající. Takže takový hašlerky mi moc chutnají. Hašlerky jedny. Že jsem se na ní pochutnal. A já jsem si normálně celý pytlík úplně hned, ne? No, jo, byl jsem na streetu, nějak, a vycházel jsem duhovou stěnu, to je jako u nás pod mým barákem, tam sprejou graffiti sprayery, tam je to jako legál, a oni tam můžou sprayovat graffiti. A já jsem tam šel nahoru a cítil jsem úplně šampon, ne? No, jako šampon, ale, že já jsem tam jako šel nahoru a jak jsem slyšel ten šampon, tak jsem si úplně říkal, jo jo, to je ono, protože já mám tu křutovku s těma kytíčkama. Takže se mi líbilo, jak to, jako ty kytíčky, jakože voní jako tím šamponem, ne? Že to je jako takový kytíčkovaný šampon. Takže to se mi teda líbilo hodně, takové jako
dojem nebo takový stav nebo taková sérka se mi teda líbila. No, jako srdečky, mám rád srdečky nějak jako, srdečky mám rád, srdečky, ale já si myslím, že jako srdečky třeba jdu udělat jako smažený hermelín nebo smažák, ale že takový srdečky asi tak jdu připravit, ale já jsem tak jako nikdy neměl jako smažený srdečky. To jsem tak jako nikdy neměl, jak. A nějak jako... Máme na bramborový salát, máme na bramborový salát. Hezký kopeček bramborového salátu, je. Kopeček bramborového salátu. Kopeček bramborového salátu. To by třeba mohl být dobrý bramborový salát se smažákem, no. Nebo jako bramborový salát s vinou komásou. Nebo jaký mohl být hodně být. To by taky hodně, mohlo být hodně dobrý. Tak to by mohlo být fajn. Já gremlin. Gremlini, gremlin. Já jsem měl dřív jako postavičku jako maňáska nebo plešáka. Takže to bylo jako gremlin, no. To je taková moje stará hračka. A asi pamatuješ, jo. Takže to bylo dobré, jo. To bylo dobré, jo. Kompasy. Mně se líbí zlatý kompas, ne? Zlatý kompas mám tady hrozně moc rád. Jako nějaký film, já jsem možná viděl jenom jako kousek, ale to je nějakých těch lidech a démonech. Nějaký každý ten člověk má to svýho démona. Tak to je jako takový starý film. Spagety, dám do vody vařit spagety. Spagety. Dám do vody vařit spagety. Spagety. Spagety jedny. Je. Mně se strašně líbí ten můj jako obrázek mého profilu YouTube. Protože ten se mi hrozně líbí. A líbí se mi jako, protože já jsem si říkal jako, že včera jsem poslouchal svou hudbu a ono tam jelo auto. A ono to bylo takový vtipný, protože ono to auto mi udělalo jako blud, že jsem viděl to auto jako černý venku a ono to přišlo v temnotu, že byla jako noc, tak to přišlo v tu noc, celý to auto, takže ono se auto úplně nafouklo přes celou to jako přes celé jako to rozhraní ty noce jako ty tmy a měl takovou hlavičku, ne? Tak jsem si říkal, že jako alternativa mýho kanálu by bylo to, že by tam byla jako lepka, bůvolí a černý oblouk, no. To mi tak napadlo, no. Že někdo, kdo by třeba vycházel z mýho kanálu, tak by měl na profilu jako bůvolí lepku a nějakou černou abstrakci, no, prostě jako, která by představila to auto, jak jako kouká, jako, no, že to auto koukalo úplně jako ten shadow fiend z toho jako z shadow fiend z no, byly dva dne, no. Takže to mi tak napadlo. Takže tady už venku tady světlo už je den, no. Už je den, no. Už je den, už je den.
Miluju mrkev nastruhané, miluju mrkev nastruhané. Miluju, miluju mrkev nastruhané. Miluju, miluju, miluju mrkev nastruhané. Miluju, miluju, miluju mrkev nastruhané. Prostě úplně více nastruhá mrkev, ne? Tam se já s nastruhaným mrkev úplně prostě ten citron s tím cukrem. To se zamíchá, ne? To udělá úplně ten dobrý sád. Tak to je dobrota, no. To je dobrota. To je teda dobrota. Lepka, Picasso, lepka, špatčík, přísavky. Špatčík, slávky. Já, slávky. Slávky. Slávky jedny. Chováky by si mohli, budu muset nabíjet. Já plíny, úplně víc naužený plíny. Plíny, pampersy, ovejsošky, pampersy. Tampony úplně, Vrtačka nejmocnější. Nice. Chleba prokoje. Třešně zrály. Prostě mazec. To je. Ty hlaštěrky byly fakt dobrý. Že ty hlaštěrky měly fakt dobrý. To byly dobrý hlaštěrky. Miluju kofein. Snímky, půjdu na street, tam musím rozjet zábavu stylem svýho zvuku. Budu DJovat s mobilem. Wedding. To FIFA. Bílá žabka. Kváko žámy. Hafana. Špízy, nejmocnější. Smažák, milu smažák.
Smaďák, smaďák, milu, smaďák, tánoucí se smaďák. Korále, o, korále, sandále, o. Korále, korále, sandále, o. Korále a sandále. Ježíš Kristus vede tvoje cesty. Ježíš Kristus vede tvoji cestu. Ježíš Kristus tě vede cestou sedla. Čukáne, čukáne, je jako filan, kofilan, kofififila, kofilan, kofilan, červená kofilan, če, červená kofilan, če, marcipanová kofra, nebo co by to bylo za kofru, nebo by to by byla energy drinková kofra, moje kofra, že by to představovalo takovou to jako kofru z kolekce, že by to byla kofra s krémem, nějakým tím dobrým, cukrovým krémem, citronovo-cukrovým krémem, kofra citronovo cukrovým krém. Dobrý nápad. Energy drinková kofa. Mléčná kofa. Mléčko, mléčko. Reklamy jsou mazet. Reklamy jsou mazet. Křeček. Křeček jde. Křeček. Křeček jde. Kukuřice. Malec. Je ultramarín, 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 ultramarín. Ultramarín, Picasso, Picasso. Celý tohle video řeším Picasso. Picasso jako prostě tohle. No, takovýhle zášku. Držce prostě v obliči. Takže to řeším celou dobu. No, takový. Takže lidi, já jdem se s vámi. Teď budu muset teda rozloučit. Tak dávajte lidi mě rád, že komentáře, lajky a dvě. Já jsem breakerový producent, já jsem umělec a můj obrázky. Já natáčím a hraju hry, já skladám hudu. Takže mám svůj kanál YouTube, tak pojďte. A lidi, já rád, že se s vámi teď budu muset rozloučit. Tak dávajte lidi, tady mě režem komentáře, lajky, odběry a já režem si sám teď rozloučím, tak se lidi mějte, lidi, rozloučím se s vámi, lidi a režem, nejde a super na fanu,
Tak se lidi mějte. Loučím se s vámi lidi a den. Tak se lidi mějte. Čus, jdu se autobus. Peace, subscribe.